A konečně zase hraje hudba. Super. A už si to zase ukládá. Hele, radci, tak nejsme jediný naživu. Radci jsou naživu. Bacha, nebo vás přejedou. Wow. Moc pěkné, moc pěkné. A tak jsou ty plachty děravý, to docela jede. No to teda, to teda. Oh, pia. Počkej. A no, to je v popředí, to nebude použitelný. Nijak asi. Ne, já totiž nemůžu chodit od sebe nebo k sobě, takže to je jenom takový, jakože ukázat. Ukázat, že to tady je. No, budeme dál využívat plachty, palivo necháme samozřejmě až bude potřeba, až bude bezvětří, určitě nastane někdy. Ekologické české dráhy. No, jak jinak se vám zatím líbí Far Lone Sails? Za mě jako po audiovizuální stránce super. Moc pěkný. Příběh? Čekal jsem, že tam bude trošku víc toho. Máme co? 30 minut, půl hodinu už hrajeme. Čekej, brzda. A k ne, no. Tak prej ne. Já myslel jsem, že se člověk jako dozví teďka už víc věcí nějak, že bychom mohli zjišťovat nějaký podrobnosti o tom světě, nebo o ní, nebo o něčem, o tom otci, nebo co to mělo znamenat na tom začátku tam, ta fotka. Tak. Ale vypadá na to, že zatím se nic úplně nedozvídáme. Dá se jít dolů, koukám možná docela asi. Tak, my to asi probneme, hele. Podíváme se dolů. Jo. Tady máme další nějaký palivo. Vypadá to skvěle, jsem zjelý, strašně se bude dál, zatím docela logický. Mě zajímá, jak se to bude zhoršovat logicky, když se bude muset třeba i improvizovat. No, já čekal teda jako složitější věci asi. Zvlášť ten, vy jste ten jeřáb, jo, to jsme taky tak nějak jako překombinovali. Ale ono není úplně třeba asi. Ono já myslím, že ta logická část nebude úplně tak, že to s ní nebude tak horký, že to nebude tak zásadní. Že to není primárně logická hra takhle, že to je spíš... Tlačítko. My asi musíme ho zmáčknout, abychom se dostali dál, protože takhle se můžeme dostat dál, ale... Cool. Horem. Dobrá. Se odkutálelo. Název lodi tamhle na pozadí Lunar. Tady teda malůvka, to jsem si nevšiml doteď. Asi táta s dcerou.
zřejmě dcera. Já furt myslím, že to je dcera, no, ona to taky může být kluk, ale asi to bude dcera spíš, si myslím. Jo, to je asi všechno, že? Asi jo. Jedem dál. Podle mě to byl vývojář na té fotce. To je klidně možný, to se dělá často. Název tady lodi je Abyss. Takže nějaký propast. Nějaká propast. Čekaj, co je tamhleto? Harbor, jenom přístav. Ukazatel, ok. Třeba z těch ukazatelů bychom se mohli něco dozvědět, že minimálně třeba jako místo, kde jsme, nebo tohle. Značka stop. Jaký potichý, takový. Ono možná ta hudba nehraje schválně. Aby to víc jako umocnilo tu prázdnotu toho světa. A je dost, dost možný. A vůbec bych se tomu nedivil. Tady to bude zajímavé, jestli to přejedeme. Sakra, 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 sakra. Oh boy. Co to je? Tady to vypadá jak nějaký improvizovaný obydlí, jako. Z těch plechových, jak střechy udělaný. Ho, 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 ho. Oh, další logická hádanka. Brzda, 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 brzda. Brzda. Jdeme to prozkoumat. Ok, musíme se to přiblížit. Takže, počkej, co je tohle z toho? Zone? Tide zone, pardon. Danger, danger tide zone. Tide je příliv, že jo? Takže pozor, zóna přílivu. OK. Voda, nějaká nádrž na vodu. Vezmeme zatím palivo. Když už jsme tady, když už jsme to našli. Se bude hodit vždycky. Došly nám háky. Kam to dáme? Máme to sem zatím všechno asi. To bude taky ideální. Podle mě dál bude mít nějak souvislost, že budeš muset držet plachtu nebo plyn. Je to možné, je to možné. Jsi si říkal taky, co když se ten vítr obrátí, že jo? My tady nahoře vidíš tu vlajku. A to je v podstatě ukazatel větru, že jo? Nebo směru. Takže teď nám fouká vítr do plachet, ale on nebude foukat věčně. Někdy se může taky obrátit. To znamená, my bychom v podstatě vlastně couvali. Začali bychom couvat takhle. A můžeme pak využít to palivo a jet na palivo. Dobrá. Můžeme přecupitat. Jo, můžeme přecupitat takhle. A furt zapomínám, že můžu jít vlastně jenom dopředu nebo dozadu. Nemůžeme jít od nás nebo k nám. Radši přeskočíme. Co zajímavého zde najdeme. Ah, fuck. Mám takový pocit. Tak nějaký zdymadlo nebo něco takového. Wow, super. No dobrá, ale... Počkej, jak zkusíme teďka zmáčknout tohle, co to udělá? A new home, nový domov. Oh!
Ha. To urvalo ty ta závaží a spadlo to. OK. A pokud se nepletu, tak my můžeme normálně se skočit dolů. Protože máme kouzelný plášť. To je pec Ježibaby z perníkové chaloupky. Vypadá to tak. Napneme plachty a vyrazíme. Oh, nenapneme plachty. Neprojedeme plachtama, doktore. Že? Nastartujeme motor a vyrazíme. Takový. Taková záludnost. Trošku, já to nechci moc rozprádit. I když možná to bude muset projet asi. OK. Páru. A chci jít tady k brzdě. Necháme to dojet. Necháme to dojet, co to půjde. Dáme tam ten míč. A spustíme zase plachty. Nespustíme, protože není vítr. Koukejte. Jsme bez větru. Je bez větří. Jo. Šajt. Okay. Tak jo. Je úplné a naprosté bez větří. Tak, my musíme vzít ještě tady palivo ze zhora. To dáme sem. Palivo! Počkej, necháme to dojet, co to půjde takhle asi, abychom zbytečně neplýtvali tím palivem, co jsme teďka spálili. Teď to zastavíme. Tak. Jaká sukínka, kam se hrabe pan Tau, já jeho deštník, no přesně tak. Dá se dát k plynu plachta, když to jede se trvačností. No, jako dá, ale ono jde o to, že já to zmáčknu tady a ono to po chvilce, že jo, ten knoflík zase vyjede a přestane to jet, takže to bylo vidět na začátku, když jsem to zapl a vyšel jsem nahoru, chvilku jsem tam skákal, tak během pár sekund už to zase nejelo. Takže on člověk zase musí furt tak nějak ten knoflík tady držet. Nebo spíš mačkat každou chvilku a hlavně mačkat páru. Vypouštět, jinak nám začne hořet. No. Takže jakoby jo, asi by to šlo, ale bylo by to víceméně zřejmě zbytečný. A hlavně teď je bez větří, takže to ani nevyzkoušíme. Připravíme další. Pára. Hele, tady je... Tam něco je, to je ptáček. Není to... Brzdi. Ne, to není ptáček, to je nějaká krabice jenom. Ale ne. Sem. Ještě se budeme podívat tady dopředu, aby jsme to zase jako nerozjeli. Ale jestli se to rozjede víc, no teoreticky by mělo, teď to nevyzkoušíme, protože je bez větří, ale další. Ale je to strašně na chvilku. No, spíš je otázka, zdali ta hra to po mně nebude chtít jako. Oh, what the fuck, co se děje, rychle utíkej, A vidíš, vítr fouká opačným směrem. Příště tam dáme sud. Jenom noc nebo bude bouřka?
Já to nechci zbytečně rozjíždět tu. Nechci to rozjíždět, protože tam je ještě bednička, tak to tak odtáhneme lehce. Jenom. Co to má být jako noc, bouřka nebo co se děje? Krabice na obzoru. To si jede zase dolů, nic. Berem krabice a zdrháme zpátky. Hele, nějaký ukazatele další. Vezmeme mi tohle sebou, když už je to tady. Tak. Neutíkej mi. Pacem. Hop. Tak. A jdem. Zatlač. Mě to spadlo. To kutálí. Zrovna se to ukládá. Přijeli na zlom. Coast. Pobřeží přístav. Je kopec. Musíme vyjet. Ne, dobrý. Dobrý. Dhanor 87. Příběh. To je právě to, co jsme se teďka tak nějak... wow. Co jsme se teďka tak říkali, jakože nám trošku chybí jako nějaký náznak. No náznak, vlastně jediný náznak je ze z popisku na Steamu. Projíždíme v našem vozidle oceánem vyprahlým a hledáme, nebo někam jedeme, teď nevím, jestli máme nějaký cíl nebo ne, ale začíná to tak, že stojíme u hrobu pravděpodobně našeho otce. Wow. Ty bláho, teď mi to práskne někam do toho, do lodi a začne určitě hořet. Ne, jeď, pokračuj, sakryš. Já si musím připravit další palivo, ale... shit. Sakra. Palivo. Ještě necháme... Ne, mě tam vypadla ta... Tohle. Audiovizuálně je ta hra boží. To o tom žádná. Audio... Vizuálně je to originální, je to ovládáním, je to takový originální. Něco by to připomíná, ale nemůžu si vzpomenout, co. Nevím teďka. Tak jo, vyrážíme. Člověk neví úplně jako kolik paliva je dost, jestli to, co máme, jako stačí, nebo... Jestli to chce víc. Shit! Musíme uhasit. Počkej. Máme zkrat nějakej.
No to funguje, ale je to rozbitý. Tady vpravo od té nádrže jsou tři ukazatele, takový jako rovnítko, lomítko a pauza. By mě docela zajímalo. Jo, oni se, aha, oni mají stejný znak jako ty jednotlivý písty, nebo ty jednotlivý tlačítka, který mačkáme, koukám. Nahoře je vlastně jakoby ta pauza u té plachty. Dá se to nějak opravovat? No to nefunguje. Se to nedá opravit ani. Ha. Je to strašně připomíná The Final Station. To mi něco říká, ale nejsem si schopen vybavit co. Krásný nebe, plný hvězd. Bulánky. Ježíš, bulánci, to jsem... jsme hráli na základce. Ne, na střední jsme to hráli. Když jsme měli počítače vždycky, tak jsme tam stříleli ty polštáře navzájem, že jo. Ne, pojď sem. Jo, vidíš, já bych mohl doplnit asi soudek rovnou. Už máme málo. A dáme na přípravu. Nevidíte, já to mám na přípravu už ten. Ale to necháme tady. Soudek doplníme pak. Tak. Hele, víte, co bychom mohli zkusit, ale. Tohle. Tohle nic nedělá. Co je tohle sto? K čemu je tohle sto? Musím vzít tu druhou krabici. Machinárium. Jo, trošku taky asi. Taková kombinace všeho možného. Je tady něco jako... Jak to opravit? Au. Jau, ojs. Úplně jako si nejsem jistý. Když vyjdeme nahoru. Tohle už nefunguje. Mačkám to Včko, když to přiblížíme. Prostě to prásklo. My budeme muset asi... Uvidíme. Bouřka přestala. My se rozjedeme, uvidíme kam dojedeme. A třeba... Tam... Najdeme... Někoho nebo něco, co to opraví. Je to možný, protože ta hra zatím takhle jako funguje. První palivo nám došlo přesně v momentě, kdy jsme narazili na další palivo. A tak dále, a tak dále. Víte, co jsme ale neskusili? To zapnout, když jedeme a nic to nedělá, ale... Palivo! Prostě, vole! OK. Půjdeme dolů, půjdeme to prozkoumat hlavně, protože... Nedá se to... Tohle se nedá zvednout, nějak já to musím obejít, abych vzal tu bedničku, ach jo. Zašla nám hrát, dá se to projít tudyma? Dá, super, aspoň že tak. Zašla nám hrát hudba. Pravděpodobně se tak nacházíme na... důležité místě. Amy Joniš, vítej. Haló, je někdo doma?
Vypadá to, že ne. Vypadá to, že vidíme úplný naprostý prd. Zkusíme se přiblížit. Teď to vypadá, že bychom se mohli dostat nahoru nějakým skokem tamhle na tu plošinu, ale... Rusty03CZ, vítej, díky za odběr. Aaaa, mě to přejede. Zpětnej chod si říkám, teď se asi nějak dát nedá, co? Zkusíme, jestli se tam dostaneme. Ale jo, ty bláho, dostaneme. Nice. Palivo bereme hnedka. Ukradneme. Ups. Já se musíme na výtah. Tak. Ups. Pojďme. Ha, hello, co pak to tady máme? Jo, to palivo, který jsem měl použít, tak patří sem. Který jsem ukradl, tak patří sem. Okej. Tamhle další palivo. Použijeme tohle. Proč ne? Třeba ta hra počítala s tím, že to první hnedka šlohneme. Ačkej. Ale jak se tam dává? Jo, sem se vlastně dává na druhou stranu. Počkej, vydrž. OK, to nám zvedne vrata. Ono to jede samo... Počkej, co? Ono to jede samo. Počkej, tady se něco spouští. Náhradní součástka asi vypadá, zdá se. Možná, nevím, uvidíme. Zkusíme vlézt nahoru. Toto je ale rozbité. Opravuje to? Ono to opravuje. To je součástka, která nám opraví naše vozidlo. Nádhera. Získali jsme další modul. Super. Počkej, tam je spousta paliva, jak se tam dostaneme, ale... hlavně, jak se dostaneme dolů, zpátky. To musíme projít zase zpátky. Ne, se skočíme normálně dolů, asi, že jo? Jo, normálně se skočíme dolů. Uí. To víš, že tam vidím, já tam vidím věcí. Ne. Véčkem, tak. Jo, repair jednotka. Ne, počkej, ne. Blbě umístěná. Hodně blbě. Teď jsem ztratil ten svůj barel. Hodně blbě umístěná. Hoarder. Hele, achievement se mi dostali. Uskladní 15 objektů. Ono se to jmenuje Okomotiv. To vozidlo. To vozidlo se jmenuje Okomotiv, stejně jako to vývojářský studio. Máme svítilnu. Nice. Hezké. Super. Kam dáme svítilnu, ale? Já tady přestávám mít místo. Svítilnu bych asi jako nerad to nějak. Ačkej, s dovolením, děkuji. Uh,
hnedka hodil do toho, do nádrže, jako palivo. To není palivo, to je předmět. Tak. Budeme opravit. Budeme opravit nebo pojedeme? Budeme opravit tohle prvé. Jo, vidíte vpravo ty tři sloupce vlastně vedle té nádrže. Tak znázorňují stav jednotlivých těch modulů na té lodi. My tam máme tři ty sloupce červený. Nad jedním je jakoby rovnítko, pak je lomítko a pak je jakoby znak pauzy. A tenhle pohon, u kterého stojíme, tak má znak rovnítka, takže teď jsme ho opravili, jak je naplno. Lomítko, což je tady, což je ten výtah na to palivo, tak je v pořádku. A rozbitá nahoře je plachta. To je ta pauza a ta má pouze jeden bodík už. Takže musíme vyjet nahoru naším výtahem. Ne. Nahoru. Říkám nahoru. Tak. A opravit. To vypadá krásně. Uděláme screenshot. Tak. Dali jsme screenshot. A můžeme to pustit. Super. Takže teď máme všechny tři sloupce naplno, to znamená, že jsme připraveni zase vyrazit. Ovšem já se jdu podívat jenom na takový krátký průzkum, jestli se nenachází něco před námi. Jestli náhodou tady zase nebude nějaký palivo, protože bychom to zase rozjeli a brzdili, což je taková ztráta paliva trochu. Tak jo, nic, v pohodě. Jedeme vstříc oceánu.